Tímto videem ještě doplníme poslední pojem a to je smíšené číslo. Smíšené číslo je číslo, které vyjadřuje jednak celky a jednak část ve tvaru zlomku. Pokud mám třeba číslo 8 třetin, tak pokud bych ho přepsal na smíšené číslo, tak napíšu v 8 třetinách, kolik je celků, tak trojka se vejde do osmičky dvakrát, to víme, takže výsledkem je 2 celky a 2 celky je 6 třetin. Zbydou mi dvě třetiny. Takže napíšu dvě třetiny. A tohle je smíšené číslo. Tohle číslo mi vyjadřuje, kolik máme celků, tohle číslo mi vyjadřuje tu zbylou část. Stejně tak 26, řekněme třeba 26 pětin. Kolik je to celků? Tak pět, pětka se vejde do 26 pětkrát. Takže výsledkem je pět celků a. 5 x 5 je 25 a kolik je 26 a 1. Takže mi zůstane 1 pětina. Poslední, třeba když máme, když máme 30, 31, třeba, anebo dáme 33, 34 šestin například, tak kolikrát se šestka vejde do třicítky? Tak šestka se vejde do 5 krát. Takže těch celků máme 5, 5 x 6 je 30 a kolik je 34 a 4. Takže mi zůstanou 4 šestiny, což můžu napsat jako 5 a 2 třetiny. Tedy pozor na zápis toho smíšeného čísla, abyste to nebrali, že to je 5 x 4 šestiny. Protože 5 x 4 šestiny je ve skutečnosti 5 x 4 je 20, takže 20 šestin. Což není 34 šestin. Tohle mi říká, kolik celků a kolik té části toho celku k tomu přidat. Takže pozor, neplést si to s tímhle zápisem. Tohle je smíšené číslo, které nám vyjadřuje celky a které nám vyjadřuje celky a tu část, která se do celku nevešla. Stejně tak je dobré umět převádět zpátky, pokud budu mít smíšené číslo 6 a 7 pětin. Tak jak to dostanu zpátky? Tak tohle můžu přepsat jako, budou to určitě pětiny, tedy číslo, co mám tady, a vynásobím 6 x 5, což je 30, Plus tu část, kterou jsem měl tady A, tady vidím, tohle je hloupost, protože tady jsem měl 7 pětin, tím pádem bych mohl napsat 2 pětiny a sem napsat sedmičku, protože to byl celek navíc, tak já dám ještě třeba 3 pětiny. Takže 6x5 je 30, to mám zde, a zbyly 3 pětiny, takže plus 3 pětiny, tedy 33 pětin. Takhle naopak převádíme smíšené číslo na zlomky. Pokud budu mít třeba 11 a 13, 15, například. Tak jak tohle převedu, tak určitě budou patnáctiny. 11 krát 15 je 165. 165 plus, co mi tady zůstalo, je 13, tedy plus 13. Výsledkem je 165 plus 13 je 178. 15. A to je výsledek. Takže takhle převádíme zlomky na smíšená čísla, takhle přivádíme smíšená čísla na zlomky. Tohle se může někdy hodit, až budeme například zobrazovat čísla na číselné ose a budeme to dělat, dá se říct, pořádně, tak jak by se mělo, tak se nám bude tenhle přepis hodit. Uvidíme až potom tam. Ale jen chci, aby vás to nepřekvapilo, když potkáte náhodou smíšené číslo, což bude nějaký takový zápis, tak pozor, není to násobení, není to jako 11 13 15, ale je to smíšené číslo, tedy kolik celků a kolik tomu ta část, která se do celku nevešla. Tolik tedy ke smíšenému číslu